tam psal až. Ne, je to možný. Tak říct, to je na úkol staré. Ale já už bych se rád. Tak je to úplně možný. Někdy si vzal tolik Všichni jo. ten míček, to jsou místní, ne? No ne, ty máme jen dva, takže jsou běžci. A máme i Koneckou. Říkám, kdyby tam ten vodík byl. Žákačka, dobrá. No právě. Musíte ten vodík trošku. No, Víťu. Aby se nezhroutil. Tak kluci na 400 metrů překážek budou tímhle během končit svou disciplinu. Výsledky toho druhého běhu: Patrik Schindler 54,81, Adam Hurta 56,60, Mirza Selimovič 56,68, Martin Chyba 56,94, Robin Madej 56,98 a Libor Dinga 57,54. Poprosil bych teď všechny z technické čety, aby nám uklidili 200 metrů, minimálně 200 metrů překážek. Tady to vypadá na 7. dál, ve které běžel Václav Kešner.